Vážení přátelé, zdravím vás v těchto zvláštních a požehnaných dnech letošních Vánoc. Když dnes večer budete zpívat nebo poslouchat tu zvláštní píseň, ve které se zpívá Narodil se Kristus Pán, veselme se. Jestli pak domýšlíte, v čem tkví hloubka textu této písně a o čem ta píseň vlastně je. Poslechněte si krátký příběh. Psal se rok 1870 a francouzsko-pruská válka byla v plném proudu. Těsně před Vánoci se obě armády setkaly na bojové linii u Ardén a stály proti sobě odhodlány vybojovat rozhodující bitvu. Na obou stranách se konaly horečné přípravy. Vojáci budovali zákopy, připravovali zbraně i střelivo. A na Štědrý den konečně nastal klid před bouří. Náhle se na francouzské linii něco hnulo. Ze zákopu se vynořil osamělý voják a pomalu kráčel směrem k nepříteli. Co tam ten pitomec dělá? Lámali si hlavu muži na obou stranách a s napětím sledovali, jak se vyhrocená situace vyvine. A už se zdálo, že padnou první výstřely, když se ten muž konečně zastavil a začal zpívat. Nejprve slabě, bojácně, ale s každou notou jeho hlas sílil a do mrazivé noci znělo vítězné Narodil se Kristus Pán, veselme se. Po chvíli píseň dozněla a nastalo opět ticho. Neozval se ani hlásek, nepadl ani výstřel, ale přece jen se stalo něco úžasného. Pohnula se stvrdlá lidská srdce. A v takovém případě na sebe další události už nedali dlouho čekat. V zápětí se z německého zákopu ozvala stejná píseň v němčině. A k zpěvu se pozvolna přidávali muži na obou stranách, až celá bitevní linie zněla mocným slavnostním chorálem. Narodil se Kristus Pán. Veselme se. Bitva se zlem a smrtí byla odstartována. V té bitvě nebylo vítězů ani poražených, protože všichni cítili, že zde zvítězil Pán Ježíš Kristus, ten, který se narodil pro všechny lidi, tedy i pro vojáky obou válčících stran, a který aspoň na pár hodin dokázal zbavit jejich zloby a nenávisti. Ano, Pán Ježíš, kníže míru a pokoje, on dokázal mnohem víc, než jen těšit zbraně nebo sklidnit rozvášněný dav. On se narodil především proto, aby položil svůj život za nás hříšné lidi. A touto obětí nám sjednal příměří se svým Otcem v nebi. Boží slovo o něm říká, plnost sama se rozhodla v něm přebývat, aby skrze něho a v něm bylo smířeno všechno, co jest, jak na zemi, tak v nebesích.